OK, za tuhle tu část se omlouvám. Čau lidi, tady je Důvod a já vás vítám u dnešního videa. A v dnešním videu si uděláme takový rozstřel. Napište mi dolů do komentářů, jakého kameramana byste chtěli, abych měl. Buď můžu mít Tadeáš Loudu, anebo Reader Super. Jo? Teď s vám sem hodím, jaký můžu mít. Buď můžu mít, toho budete mít tady, Reader Super, anebo tady, Tadeáš Loudu. Vyberte si Reader Super, anebo Tadeáš Loudu. Poslední výher, napište mi to do komentářů a ten výherce, já mu dám test a stane se mým kameramanem. Když testem ovšem neprospěje, přehazuji automaticky na toho druhého a jde do testu on. Pište teda do komentářů, abych věděl, koho mít za kameramana. Nemám ani jednoho vyzkoušeného. Mějte se hezky u dalšího videa. Čau. OK, řekl jsem si, teď už bohužel bez světla, že bych do toho mohl taky něco dodat. Ten zvuk se mi konečně povedlo trochu udělat a opět mám zase místo na disku. Každopádně pište taky do komentářů, jakýho chcete kameramana a taky, co si myslíte o tom intru. Na Instagramu jste odhlasovali, že se vám líbí. Teď vám tady ještě vyjede můj Instagram, teda vy ho tady vidíte po celou dobu, co teď povídám. Mějte se hezky a čau, čau, čau.